nechány trvale hlášen na adrese Moskevská 2035/21 Karlovy Vary, což je adresa úřadu. Adresou pro účely doručování Golfa 884/1 Praha 10 jsou vině, že římská 1. Obžalovaný Patrik tušil sám v době od 6.11.2021 do 3.1.2022 na různých místech Praze 9 v časovém období několika týdnů intenzivně řadou jednotlivých níže uvedených útoků. Sám, ve skupině dalších osob číhal na poškozeného doktora Milana Pupka, předsedu České lékařské komory, kontaktoval je u něj doma, zvonil na něj, vnikal do domu, kde poškozený bydlí. A čekal na něj před domem. Před jeho, pane obžalovaný, nerušte. Tak jak je pravdu? Nerušte. Proč říkáte, že jsem tam byl sám? To není pravda. Nediskutujeme tady, jinak já budu vás muset nechat potrestání, ano. Nebo si tu se to. Takže čeká čitelně před pracovištěm, oslal členy jeho rodiny, spolupracovníky a sousedy. Přicení se dožadoval toho, aby s ní poškozy navázal komunikaci a odpovídal na jeho účelově pokládané otázky. Ačkoliv poškozený pro útočnost jeho jednání a objevy z něj neměl zájem navazovat s ním kontakt, obžalovaný si přesto kontakt vynucoval za účelem jeho zveřejnění prostřednictvím internetu, když je nechal natáčet a vysílat živě formu videovodu na sociálních sítích Facebook, kde v tuto dobu sledovalo několik stovek uživatelů, ze sebe jako osoby bojující za jeho příznivcům konvenující cíle odporu vůči očkování proti nemoci COVID-19 a současného označení poškozeného jako jejich protivníka s uvedením adresy jeho bydliště, včetně výzev, aby zde i další osoby kontaktovali poškozeného, čímž je provokoval k následné diskuzi mimo jiné zaměřené negativně vůči poškozenému, kdy toto jednání vzbudilo poškozeném doktoru Milanu Kupkovi obavu o život a zdraví jeho samého a jeho rodinných příslušníků a mělo za následek celá zásadní změnu jeho obvyklého způsobu života. Takže například měl dobu a trasu i formu dopravy do zaměstnání, přičemž tohoto jednání se obžalovaný dopouštěl konkrétně, když za prvé, dne 6.11.2021 spolu s dalšími osobami, mimo s Tomášem Čermákem, na 7.2.1987 kontaktoval poškozeného Milana Kupka v místě jeho bydliště na adrese Podvinný mlýn 2348/28 Praha 9, kde se hrubým způsobem dožadoval jeho osobní přítomnosti a zodpovědi otázek ohledně očkování proti nemoci COVID-19. Za druhé, dne 8.11.2021 spolu s dalšími osobami, mimo jiné s Tomášem Čermákem, narozeným 7.2.1987, oblečen do mikiny červené barvy s nápisem Ministerstvo vnitra, vstoupil přímo do bytového domu v místě bydliště poškozeného Milana Kupka, kde zvonil na dveře jeho bytu. A když jim otevřela manželka poškozeného, dožoval se jím prostřednictvím, aby se k ním poškozený osobně dostavil a spojil jejich otázky ohledně očkování proti nemoci COVID-19. Za třetí, dne 22.11.2021, přesně nezjištěnou dobu učinil z telefonního čísla 776 jiné 27268, které užíval, hovor do ordinace poškozeného Milana Kupka na telefonní číslo 266 010149 a na záznamník namluvě následující vzkaz: tak jdi do píči, ty čuráku, jeden zasranej. Za čtvrtý, dne 22.11.2021 13.44 hodin učinil z telefonního čísla 776 127268, které užíval, hovor do ordinace doktora Kupka na telefonní číslo 266 010149 a na záznamník namluvil následující vzkaz: Kupku, ty skončíš pekle, ty zmrde. Jiný výraz už pro tebe nemá a potkáme se ještě v lepších časech, až tobě z toho bude hodně špatně. To ti garantujem. Čest práci, soudruhu. Za páté, dne 22.11.2021 17.30 učinil z telefonního čísla 776 272 68, které užíval, hovor do jednáce poškozeného Milana Kupka na telefonní číslo 266 010149 a na záznamník namluvil následující vzkaz: no to jsem rád, Kupu, že se ti telefon zase funguje. Tak co policie a armáda? Co když odjede 10 000 policajtů, kdo tě bude chránit? Myslíš, že budou mít pořád dost lidí na to? Já si myslím, že ne. Brzy na schle, tak papa. Za šesté, dne 23.11.2021 v 17.40 hodin učinil z telefonního čísla 776 127268, které užíval, hovor do ordinace poškozeného Milana Kupka na telefonní číslo 266 010149 a na záznamník namluvil následující vzkaz: Kupku, ty se budeš trpělivostí národa dlouho zahrávat, až ti ty vakcíny přijdeme všichni na do prdele. Podívej se na video dneska u pana Flégra, u toho Einsteina, tak pokračujte dál a ty vakcíny vám skončí všechny, ale ve vašich prdelích, to ti garantuji. Nazdar. Dne 23.11.2021 po 17. hodině v Praze 9 pod Vinným 2348 spolu s dalšími osobami, mimo jiné s Deňkem Masárem, narozeným 7.6.1984, nejprve zazvonil na domov
mamomní zvony k bytu poškozeného Kupka, kde se prostřednictvím manželky poškozeného dožadoval jeho osobní přítomnosti a zodpovězení otázek ohledně očkování proti nemoci COVID-19 a poté čekal na poškozeného doktora Kupka před jeho bydlištěm. Za 8. dne 24.11.2021 v 8.56 hodin účinnost telefonního čísla 776-12768, které užíval hovor do ordinace poškozeného Milana Kupka na telefon číslo 266-01-01-49 a na záznamník namluvil následující vzkaz. Dobrý den, pane Kubek, já bych se chtěl zeptat, proč jste v roce 2009 nebo 2010 říkal, že nechcete očkovat lékaře a že povinný očkování je proti lidským právům a dneska chcete pravý opak, chcete očkovat děti. Zajímalo by mě, jestli máte naočkovaný svoje děti. Taky mě zajímá, proč nejste schopni se zachovat jako chlap. A když za váma někdo přijde, tak mu odpovědět, když vám někdo zavolá, tak zvednou telefon, nebo když otevřete dveře, tak odpovědět na otázky. Chováte se jako zbabělá bačkora. Posíláte za sebe otvírat svoji manželku. Jste obyčejný srab, chcete tady týrat lidi. Jednou vám to někdo spočítá a hodně rychle se vám to vrátí. Naschle. Se 9. 27.11.2021 v odpolední hodinách Praze 9 pod bílým 23.48/28 spolu s dalšími osobami, jmenuje s Tomášem Čermákem, narozen 7.2.1918, se snažil poškozeného Milana Kupka kontaktovat v místě jeho bydliště, kde zvonil na zvonek a za použití hrubých výrazů křičel směrem do okem bytu poškozeného. Dále křičel, vydejte vraha. Za 10. dne 29.11.2021 v odpolední hodinách Praze 9, Lovosická 440, spolu s dalšími osobami, mimo jiné Tomášem Čermákem, narozeným 7.2.1987, čekal na poškozeného Milana Kupka před jeho pracovištěm Poliklinika Prosek a poté ji pronásledoval po ulici až na parkoviště k jeho vozidlu. Přičemž po cestě se poškozeného hrubým způsobem dožadovali o zodpovězení otázek ohledně očkování proti nemoci COVID-19. Za 11. dne 4.12.2021 přesně nezjištěnou dobu v Praze 9 pod vinným mlýn 23.48 spolu s dalšími osobami, mimo jiné s Tomášem Čermákem, postával v těsné blízkosti bydliště poškozeného doktora Milana Kupka, kde na poškozeného čekal v úmyslu je kontaktovat, čiž mu zabránila skutečnost, že před domem stála hlídka policie České republiky. Za 12. dne 8.12.2021 přesně nezjištěnou dobu v Praze je pod vinným mlýn 23.48 čekal v místě bydliště poškozeného Milana Kupka na jeho příjezd a když poškozený zajížděl svým vozidlem do podzemní garáže, prostřednictvím megafonu hlasitě vykřikoval, že poškozený je podvodník a zaprodaný vrah. Za 13. dne 12.12.2021 přesně nezjištěnou dobu v Praze 9 pod vinným mlýn 23.48/28 spolu s dalšími osobami čekal v místě bydliště na poškozeného Milana Kupka. Hlasitě prostřednictvím megafonu vykřikoval dotazy směrované na poškozeného ohledně očkování proti nemoci COVID-19 a označoval poškozeného za prase. Za 14. dne 3.1.2022 přesně nezjištěnou dobu v Praze 9 Lovosická 440 kontaktoval poškozeného Milana Kupka na jeho pracovišti Poliklinika Prosek, zde ho doprovázel pochodbě, dotazoval se ho na očkování proti nemoci COVID-19 a sdělil mu, že psychopat, že vyhrál cenu pana doktora Mengeleho. Tedy jiného dlouhodobě pronásledoval tím, že vyhledával jeho osobní blízkost a sledoval jej, vytrvale kontaktoval a omezoval jej v obvyklém způsobu života. Bod římská 2. Obžalovaní Patrik Tušil, Tomáš Čermák a Zdeněk Masár společně dne 27.11.2021 okolo 15. hodiny v Praze 8 Dolní Chabrek, Kobylská 397/33. Na ulici před domem poškozeného doktora Jaroslava Flégra, biologa a profesora Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, vedení společným úmyslem poškozeného pro jeho odborná stanoviska a názory prezentované k onemocnění novým typem koronavirem COVID-19 hrubě urazit a dehonestovat v očích veřejnosti. Nejprve obžalovaní Zdeněk Masár a Tomáš Čermák elektronickým megafonem velmi hlasitě provávali hesla. Se jménem zákona dopouštíte se protiprávního jednání. Neuposlechnete-li výzvy policie, budou proti vám použity donucovací prostředky. Vylez ven ty parchante. Výzva policie jménem zákona. Tady policie České republiky jménem zákona vás vyzýváme, abyste upustil od protiprávního jednání. Neuposlechnete-li této výzvy, bude proti vám použito donucovací prostředku, pane Flégr. Na to obžalovaný Zdeněk Masár a pak Patrik Tušil prostřednictvím megafonu pouštěl ve mě hlasitě sirénu a hlasitou hudbu. Stek ten zesměšující očkování proti nemoci COVID-19. Přičemž stáli u branky domu a megafony mířili na dům. Poté obžalovaní Tomáš Čermák vykřikoval směrem
domu poškozenému. Jardo, ty vlasatý orangutané, vylez ven, vlasatý orangutan Jarda, vole. Ten orangutan nepůjde, vole. Hele, ten až bude v televizi, tak bude bez vlasů, protože mu vypadají strachy, vole. Zrzek. Se zrzka se stane tleška, vole. Obžalovaný Patrik Tušil opět pouštěl megafonem směrem k domu hlasitě nahrávku rozhovoru poškozeného v médiích. Pak přišel těsně pod dům poškozeného, odkud megafonem přes pozemí poškozeného Jaroslava Flégra poskřikoval směrem k jeho sousedce hesla. Je doma pan Fléger, ten šílenec šílený, který má být zavřený dáno někde v pleci. My chceme s ním mluvit. Není v té studni náhodou, vydejte vraha a budete mít klid. A opakovaně pouštěl hlasitý zvuk sirény z megafonu, přičemž si celý průběh svého jednání natáčeli na mobilní telefony a vysílali živě na sociálních sítích Facebook, kde v tu dobu sledovalo několik stovek uživatelů a z místa odešli teprve poté, co spatřili vozidlo přijíždějící hlídky policie České republiky. Tedy společným jednání se dopustili veřejně a na místě veřejnosti přístupné výtržnosti tím, že napadli jiného. Čím spáchali? Obžalovaný Patrik Tušil v bodě římská 1 přečin nebezpečného pronásledování podle paragrafu 354 odstavec 1 písmena BCD trestního zákoníku, v bodě římská 2 přečin výtržnosti podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku ve formě spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku. Obžalovaný Tomáš Čermák v bodě římská 2 přečin výtržnosti podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku ve formě spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku. Obžalovaný Zdeněk Masár v bodě římská 2 přičin výtržnosti podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku ve formě spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku. A odsuzují se. Obžalovaný Patrik Tušil za jednání pod bodem římská 1 a 2 za zhora uvedené přečiny a za zbíhající se přečin hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob podle paragrafu 355 odstavec 1 písmena A odstavec 2 písmena B trestního zákoníku a přičin podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod podle paragrafu 356 odstavec 1 3 písmena A trestního zákoníku z rozsudku okresního soudu v Kladně ze 26. října 2022 spisové značky 3T 139/2022 ve spojení s rozsudkem krajského soudu v Praze ze 21. prosince 2022 spisové značky 12T 192/2022 a za zbíhající se přičin vydírání podle paragrafu 175 odstavec 1 trestního zákoníku a za zbíhající se přičin vyhrožování s cílem působit na úřední osobu podle paragrafu 326 odstavec 1 písmena B trestního zákoníku z rozsudku obvodního soudu pro Prahu 5 ze dne 18. ledna 2023 spisové značky 30T 17/2022 ve spojení s usnesením městského soudu v Praze ze 21. března 2023 spisové značky 9TO 74/2023 podle paragrafu 175 odstavec 1 trestního zákoníku za použití paragrafu 43 odstavec 2 trestního zákoníku k souhrnému trestu odnětí svobody v trvání 19 měsíců. Podle paragrafu 56 odstavec 2 písmena A trestního zákoníku se pro výkon trestu zařazuje do věznice s ostrahou. Podle paragrafu 43 odstavec 2 trestního zákoníku se zrušuje výrok o trestu z rozsudku okresního soudu v Kladně se dne 26. října 2022 spisové značky 3T 139/2022 ve spojení s rozsudkem krajského soudu v Praze ze dne 21. prosince 2022 spisové značky 12T 192/2022 a z rozsudku obvodního soudu pro Prahu 5 ze dne 18. ledna 2023 spisové značky 30T 17/2022 ve spojení s usnesením městského soudu v Praze ze dne 21. března 2023 spisové značky 9T 84/2023 jakož i všechna další rozhodnutí na tyto výroky obsahově navazující pokud vzhledem ke změně, když už o zrušením pozbyla podkladu. Obžalovaný Zdeněk Masár za jednání pod bodem římská 2 za zhora uvedený přečin a za zbíhající se přečin popírání zpochybňování a ospravedlnění genocidy podle paragrafu 405 trestního zákoníku z rozsudku okresního soudu v Litoměřici ze dne 13. března 2023 pod číslem 1 2T 98/2020/410 podle paragrafu 405 trestního zákoníku za použití paragrafu 43 odstavec 2 trestního zákoníku k souhrnému trestu odnětí svobody v trvání 13 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 trestního zákoníku a paragrafu 82 odstavec 1
31 trestního zákoníku se mu výkon trestu podmíněně odkládá na zkušební dobu v trvání 30 měsíců. Podle paragrafu 43 odstavec 2 trestního zákoníku se zrušuje výrok o trestu z rozsudku okresního soudu v Litoměřicích ze dne 13. března 2023 pod číslem 1298/2022/410, jakož i všechna další rozhodnutí na tento výrok obsahově navazující, pokud vzhledem ke změně již došlo zrušením, pozbyla podkladu. Obžalovaný Tomáš Čermák za jednání pod bodem římská 2. Podle paragrafu 44 trestního zákoníku se upouští od uložení souhrnného trestu vzhledem k trestu uloženému rozsudkem krajského soudu v Plzně ze dne 27. března 2023 spisové značky 5T12/2022 ve spojení s usnesením vrchního soudu v Praze ze dne 19. července 2023 spisové značky 8TO39/2003. Posaďte se a poslyšte krátké odůvodnění rozhodnutí. Takže po provedeném dokazování tedy soud vzal vinu obžalovaného za prokázanou. Takže pane obžalovaný, ještě jednou vás a naposled napomínám, ano. Jinak vám bude uložena, bude vás přenechávat teda řediteli věznice k uložení pořádkového opatření, takže už nevykřikujte. Takže abych se vrátila tady k tomu odůvodnění rozsudku. Co se týče tedy skutku pod bodem římská 1 vina obžalovaného Tušla, je především tedy prokazována výpovědí Milana Kupka, který nám tady popsal, jakým způsobem kontakty s obžalovaným probíhalo, jaký to mělo tedy vliv na jeho způsob života. Dále zde vypovídala i svědkyně Rohová, která uvedla, že záznamy v ordinaci měly zahlcený negativními vzkazy, přičemž telefonní čísla se opakovala. Popsala, jakým způsobem bylo poškozenému vyhrožováno a jak celou situaci poškozený vnímal. Dále vinu obžalované prokazují i videozáznamy, neboť jednání tedy vůči poškozenému Kupkovi bylo živě natáčeno a dále šířeno. Nakonec ani sám obžalovaný Tušil nepovírá vyhledávání poškozeného Kupka. Dokonce tedy v hlavním líčení byly pouštěny tedy i záznamy, které předložil pan obžalovaný, které byly vlastně totožné s tím, co tedy nám předložila obžaloba. Co se pak týče zanechání vzkazu na záznamní, tak i v těchto bodech souzal tedy vinu obžalovaného za prokázanou. Obžalovaný sice popřel, že by na zvukových tedy nahrávkách byl on, avšak ve věci byl vypracován jednak znalecký posudek, kdy tedy sice znalkyně jednoznačně nevyloučila, že se jedná o obžalovaného, ani to jednoznačně v té škále nepotvrdila. Avšak na druhé straně pan obžalovaný se nám k jednomu bodu doznal telefonnímu hovoru, a to tedy pod bodem 8. Na to z úřední pak záznamu policie České republiky je zřejmé, že obžalovaný uvedené číslo, které opakovaně tedy volalo do ordinace a zanechávalo vám ty vzkazy minulosti, užíval. Co se pak týká skutku pod bodem římská 2, soud tedy ani v tomto neměl tedy pochybnosti o vině všech obžalovaných. Obžalovaní ani nepopírají, že by v místě bydliště poškozeného flégra byly. Obžalovaný Čermák i Masár uvedli, že to byla forma recese. Vina obžalovaných je pak prokazována tedy nejen výpovědí poškozeného flégra, který popsal vlastně průběh nevítané návštěvy, volal tedy na linku 158, takže je zřejmé, že nějaké obavy musel mít, když tedy volal na linku 158, dále uvedl, že byli hlasití, pokřikovali, zvonili na něj a žena měla strach. Stěžejní je pak opět videonahrávka, která byla obžalovanými živě natočena a dále zveřejněna. Z nahrávky je tak zřejmé, že průběh odpovídá popisu skutku tak, jak byli obžalovaní uznáni na vinu. Tedy, že směrem k poškozenému za použití megafonu provolávali hesla, používali nadávky, zesměšňovali jeho osobu, když uvedené pak i vlastně zveřejňovali na sociálních sítích. Takže obžalovaný Tuš pod bodem římská 1 svým jednáním naplnil všechny znaky přečinu nebezpečného pronásledování do paragrafu 354 odstavec 1 písmena BCD trestního zákoníku, neboť tedy intenzita zájmu obžalovaného o poškozeného, kdy jej soustavně vyhledával a obtěžoval, byla takového rázu, že jednání bylo způsobilé v poškozené vzbudit důvodnou obavu o život nebo zdraví nebo o život a zdraví osob blízkých. Nahrávkami z návštěv, které pak byly šířeny po sociálních sítích, motivoval a vyzýval ostatní osoby, aby poškozeného vyhledával
vyhledával, je tedy fyzicky. S ohledem na sledovanost nahrávek příznivci obžalovaného, kdy nakonec i sám obžalovaný v jednací síni zmiňoval stovky tisíce zhlédnutí, je zřejmé, že poškozený uvedeným jednáním byl omezen v běžném životě i profesním a rodinném způsobu života. Opakovaně mu nechával výhrušné vzkazy na záznamníku v ordinaci. Pod bodem římská dvě svým jednáním pak obžalovaný naplnili znaky přečinu výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku, když obžalovaní společným jednáním se dopustili veřejně a na místě veřejnosti přístupné tím, že tedy napadli i výtržnosti tím, že napadli jiného. Co se pak týká ukládání trestu? To se týká obžalovaného Masára a Tušla. O byl ukládán tedy souhrnný trest, nebo zdejší soud byl ve vztahu souhrnosti k rozsudkům, tak jak tedy soud ve svém výroku uvedl. Souhrnný trest pak nesmí být mírnější než trest uložený rozsudkem dřívějším. Trest pak byl uložen podle nejpřísněji postižitelného jednání. Takže u obžalovaného Tušla byl trest ukládán podle paragrafu 175 odstavec 1 trestního zákoníku, kde trestní sazba činí 6 měsíců až 4 roky. Takže po zvážení všech okolností případů, po přihlédnutí k osobě obžalovaného, byl ukládán nepodmíněný trest odnětí svobody ve výměře 19 měsíců. Tedy původní trest byl navýšen o 4 měsíce. Pro výkon trestu pak byl zařazen do věznice s ostrahou, když nejsou splněny podmínky pro zařazení do věznice se zvýšenou ostrahou. U obžalovaného pak Masára byl ukládán trest podle paragrafu 405 trestního zákoníku, kde trestní sazba činí 6 měsíců až 3 roky. Takže i u něj po zvážení všech okolností případu po přihlédnutí k osobě obžalovaného byl ukládán trest odnětí svobody v trvání 13 měsíců. To znamená, že původní trest byl navýšen o 3 měsíce. Trest pak byl odložen na delší zkušební dobu v trvání 30 měsíců. Bude tak na obžalovaném, aby vlastně způsobem svého delšího života prokázal, že přeci jen u něj nepodmíněného trestu odnětí svobody není třeba. U obžalovaného pak Čermáka soud upustil od uložení souhrnného trestu, neboť byl tedy rozsudkem krajského soudu v Plzni odsouzen k nepodmíněnému trestu odnětí svobody v trvání 5,5 roku. Dosavadní tedy potrestování obžalovaného tak soud považuje za dostatečné a přiměřené, proto tedy upustil od uložení souhrnného trestu. Proti úhradě pak rozsudku je možno podat odvolání do 8 dnů od doručení písemného vyhotovení, když odvolání se podává u Odního soudu pro Prahu 8 a bude o něm rozhodovat Městský soud v Praze. Odvolání v této lhůtě musí být odůvodněno tak, aby bylo patrno, v kterých výrocích je rozsudek napadán a jaké vady jsou vytýkány rozsudku nebo řízení, které rozsudku předcházelo. Státní zástupce pak povinne uvést, zda odvolání podat i v části ve prospěch či neprospěch obžalovaných. Tohoto práva pak s úspěchem nemohou využít, když se jim prohlášením výslovně vzdali. Paní obhájkyně, poraďte se se svým klientem, zase podáváte odvolání. Zdáváte se práva odvolání, či si ponecháváte lhůtu. Na místě. Pan obžalovaný Masár ke skutku je, tady můžete si ponechat lhůtu, dát si odvolání, či se zdát práva odvolání. Ještě nám neřekla jménem, koho jste osoudila. Takže můžete se vyjádřit. Prosím? Budu podávat to. Dobře. A pan obžalovaný tedy Čermák po poradě s obhájcem. Jste dělali reklamu. Jménem České republiky se dřív říkalo. Necháme se ještě lhůtu, ne? Dobře, takže to je vysadně zubně. Podle čeho se tady odsoudilo? Takže já vám všem děkuji za vaši účast, nerušte pořád a nashledanou. Můžete opustit jednací síň, nashledanou, jednání skončilo. Ale jménem republiky, ano, to nezvolím. Já nemám žádný paragraf, dočíte vole. Vy jste se musela splít. Mohla by veřejnost vidět podepsaný rozsudek vaším podpisem? Paní Omeny, mohla by vidět veřejnost podepsaný váš rozsudek? Jménem koho jste odsoudila, prosím? Protože v právním státě je orgán státní moci, který odsuzuje jménem republiky. Že má 50 let, zase opakuju.
Jste odsoudila, můžete mi odpovědět na otázku. My jsme tady pro kontrolu soudní moci. Paní Umeny, a čemu mi to je? My jsme tady pro kontrolu soudní moci. Ve čeho jste od jakého státu jste odsoudila? Dostaňte mě ven! Dle jakého státu jste je odsoudila? Dělejte něco, podívejte se na Izrael! Jménem jakého státu? Do ulic! Jménem jakého státu padl ten... Do ulic! Jiný řešení už jiný! Při rozsouzení vždycky byl rozsudek jménem republiky! Tak opustit je na svůj... rozsudek jménem republiky! Neřeknete? Tak jo? Tak tu děkujem, veškerá veřejnost. Tady je vidět, že tady probíhá legální veřejná moc a nezastupujete právní stát, protože odsouzení nepadlo legitimně a veřejně. Opouštěte. Státní aparát se budu zastupovat, že je to opravdu rozumět. Prosím, nepa, jménem žádné republiky, jako to bylo dříve, je tady ilegální moc. Díky, bojovali jste za nás, za veny. Bez jména republiky. Bohužel za veny jenom vás, je za nás zavřít nás všechny. My jsme v právní, my nejsme v právním státě. Tady neplatí zákony a průstavu pro tyhle tu orgán veřejné moci, která je nelegitimní. Jak to, že to je obyvatelstvu a všem občanům této země? Jak to, že nepadne rozsudek jménem republiky? Jménem České republiky, jestli jsme legální právní stát. To je otázka do éteru všem. Protože nejsme legálním státem. Protože si pojmenovali orgán státní moci. Pánové, orgán státní moci v roce 96 si přejmenovali na orgán veřejné moci. A zlegalizovali si mafiánské rozhodnutí. No, každopádně... Tyto instituce jsou nazývány. Zajímavý ty vole, že neměli zájem to navýšit. Ještě byli na mě asi hodní, ty vole, že o toho upustili, že 5,5 let je dostatečný. Tak byli na mě ještě hodní, ty vole. Od toho března, kdy to vynasla, doteď se počítá, započítává ta časová doba doteď, ne? 4 měsíce, ne? Nebo 5. Já se tam tady... Já si teda myslím, že to neřekla, ale jsem si teda jistý, protože jsem tady pro něco ani podívat. Chápete to, co se tady děje? Chápete to, čemu sloužíte? Víte, co se tady bude dít do konce roka, maximálně do jara? Máme ty informace. Vy si tady hrajete, nevím, na co si tady hrajete, ale vy tady zastupujete ilegalitu. Koukáte mi do očí, tak si koukejte, já budu koukat taky. No, já si na to z toho nezblázním. Sloužíte mafii, tahle uniforma je fiktivní. Jestli neskončil, pokračuji. Neskončil jsem, ještě pokračuji v dialogu. Sloužíte mafii a pokud se kouknete na rozsudky v minulosti v této zemi, tak byl rozsudek jménem republiky. A tyto rozsudky nemají ani podpisy těchto soudkyní, takže jsou neplatné. Koukněte se do spisu, co s váma dělají. Nemají svoje podpisy soudců. Tomu sloužíte. A vy věříte tomu, že tuhle totalitní moc udržíte před národem? A všichni novináři, respekt. Máte dobrý pocit sám ze sebe každý ráno? Ne, tak to je jedno, ale tak já se tady zeptám, dobrý, neznám všechny novináře, ale znám vám podle vidění. Tak jste z jiných novin, který píšou lži. Máte dobrý pocit ze sebe? Každý ráno? Máte? Já jsem v pohodě. Jo? No tak si to užívejte ještě, asi tak počítám 6 měsíců max. Jo? Užijte si to. Ne, já vám to nebudu říkat. Užijte si to. To jsou evolučně vybraný kurvy, tam už jsou jenom děti. Ona zasáhne. Tam už není děti. Armáda. Naše armáda. To co je tam úplně slušný, kdo? Vy máte armádu. To je úplně slušný. Naše armáda. Jak víte, tak jsou tady, tak je tady armáda v záloze. Asi máte málo informací na schranu. Jo, pro média možná. Armáda zasáhne, nebude naše, bude to ta ruská. Přesně to. Jdeme, no. Konec? Jo, jo. To je škoda, ne? Ty jsi mu rozradila. Takže chápete toho, co tady jde? No, už asi ne. To je asi těžké. Já si myslím, že potřebujeme pomoc od někud, ale sám náš národ, nebo naše dva národy na to nejsou teďka přizpůsobeny. Uvidíme. A když jsem podporoval velmoc, tak jsem byl blázen a říkal jsem to celou dobu. My na to sami momentálně nemáme páky.
si to tady spravit. Ne, probudí se národ, probudíme ho. Prostě probudí a bude tady tisíc, pak tady bude 5 000 lidí, žádný demonstrace. Odvolal se někdo? No, zde někdo se odvolal. No, ten by se taky odvoláme, samozřejmě. Podle mě je nutný se odvolat, když ti nezvýšili trest, aby pak neřekli u nejvyššího soudu, že si nevyčerpal všechny opravní prostředky. Jo, no. No, každopádně soud nezajímal, že soud tady porušil právo na veřejnost soudního jednání a právo na obhajobu a nezajímaly ho důkazy. Provedla soudkyně jenom důkazy obžaloby a ne důkazy obhajoby. No, půjdeme ven, tam asi možná budou... Já se musím tady vrátit do taláru a odskočit. Tak počkej, kudy ven? Tady. No, skoro 1000, kde jsou? Nejsou tady. No teď budeš mít možnost to říct venku, tak pojď, jdeme ven. Můžeš to cigáro bych si dal. Co bys si dal? Cigáro. Venku. Tady nemůžeme. Když ještě mám takhle týdny svobody, jak si tam chci. Takže východ máme tady. Čau. Ale. Tak to je na to vám by byli hodní, protože řekli, že 5,5 roku že stačí. Že to stačí, jako, že už to navyšovat nemusíme. Takže jdeme na to cigáro. 5,5 let za vlastně za verbální slova, který nemůžou mít nikdy váhu trestního činu fyzického. Ještě jsem to říkal u Pavla Zítka, že já jsem se vlastně nikdy za celý svůj život nedopustil žádného fyzického napadení nebo ublížení na zdraví. A jediný můj problém se zákonem, který byl takový vážnější, že se mařil výkon úředního rozhodnutí z zákazu řízení, vole. Takže takový jsem terorista, vole. Jinak jsem byl normální hodný člověk, vole, za poslední 2 roky, když se tady začali dělat protiprávnosti s covidem a prasárně na náš národ, snažili se tady nastolit určitou diktaturu a chtěli vyzkoušet, jestli budeme poslouchat, tak jsem se postavil mezi ty lidi, kteří poslouchat nechtějí, no a vlastně dopadlo to do té doby, nebo do té chvíle, že nakonec jsme z toho vypázli. Teda já konkrétně 5 let, takže vlastně já ještě Patrika přebiju, takže toho až pak pustí, tak vlastně to já tam ještě budu. Že? Otázka 2-3 týdnů, než to dojde, soudní rozhodnutí vlastně mají na to 30 dní, no. Akorát čekáš na ten nástup, no, takže úplně v pohodě. Že? Za verbální činy, za slovní projevy, jak oni tomu říkají moderně, teda zastaralé, slovní projevy. Takže pak tady jsou druhý lidi, jako je pan Novotný, a je třeba to na to upozorňovat furt, že on vlastně tady veřejně schvaloval vraždění českého národa. Nic se nestalo, podávali jsme na to několik trestních oznámení. A není k tomu co říct, no, jako jaký vyjádření. Kolik tam máš, Honzíku, toho sledujících? Podívej se, prosím tě. No, přátelé, má tam TV Raptor teďka 900 lidí, to si myslím, že místo toho koukání na to video, kdyby byli tady ty lidi 900, tak by to mohlo udělat úplně jiný efekt na ten soud a to je právě třeba, aby jsme dělali ten počet a ten tlak na ně, ať to nemají tak jednoduchý, ale jakmile tady těch stálých 50-60 lidí, tak jako s tím neudáme nic, jo. Akorát se nám vysmívají do obličeje potom. To co můžeš říct? Ne? Tamhle paní advokátka. Patrik je naštvaný, protože si myslí, že nedostatečně pracují advokáti, ale myslím si, že když je tady bezpráví a je tady nastolená řízená diktatura a nic tady nefunguje, tak se myslím si, že ani nemá cenu vynakládat nespočet prostředků vlastně na právní obhajobu, která vlastně je součástí mafie a ty nevíš, jak se oni domluví, ale akorát aby si solil těžký prachy na to, že ti vlastně nakonec ani nepomůžou, protože se domluví navzájem, akorát chtějí vydělat, tak si myslím, že těžko on jako pozice, který je vlastně ve výkonu tvrdýho trestu, on ani se nedivím, že je nasranej, ale on nezmůže nic, to musí mu teďka pomoct hlavně národ a nesedět doma, nekoukat jenom na to něco dělat. Co máš říct, jo? Říkám, je to na každém videu, vlastně na každém TV Raptoru, nad mým vysílání to říkám, až bude soud, zvednout se a přijít fyzicky, ale je jako když mluvíš do prázdný zdi, ale tady si je natoč, ty podvodníky. Ale on to zase nenahrává, vidíš, on vždycky lže, on s tebe dělá blbce a pak, že to tam dá, pak tě tam nedá, smějou se ti, jak si smysl, jako, že budeš vidět, když si řekneš svůj názor, oni to tam stejně pak nedají a řeknou, když se ho pak potkáš někde příště, toho z Primy, no oni to dělají všichni, když se ho prostě to tam nedal a on ti řekne, vedení si to nepřálo, vole, že tam budeš zabláznout, vole. Nenahrává. Ne, nenahrává, vole.
chceš něco říct? Můžeme se vás jenom zeptat. Zeptat se můžete, ale k čemu to je, když to tam stejně nedáte a ty vole, to je váš kolega to miluje říkal, můžete nám něco říct a on člověk mu řekne, to tam stejně nedáte, to na mě nezáleží. To Tome, zkus to, no, zkus to. Tome, my si to taky natočíme, tak uvidíme, co tam z toho dá. To tobě jo, tak ne, tak jim řekni jim něco. To je stříhaný a ty nemusí říkat, že je živě okamžitě. Jak chcete, je to na vás. Zkus něco říct, nutit, Tome, řekni něco. Já nevím, co je zajímá, ale... No, daj ti otázky. Co na to říkáte? Na co? Na rozsudek. No, rozsudek byl u mě teda ne, ale u pana Tušla byl celkem jasnej a můžu říct jednoduše, že tady je to řízený a je tady prostě mafie a bezpráví a nemůže člověk zvítězit žádným způsobem, protože člověk, který se vlastně byl jakoby v té občanské opozici, tak je vlastně pan Rakušan, nechci ho pomlouvat, ale myslím si, že on podle mýho rozsudku, když jsem dostal těch 5,5 let, vlastně vrchní soud, když to potvrdil minulý týden, tak on potom vlastně hodinu na to tam zmínil, že je to vlastně pro ty, jakoby, abych to řekl jinak, že je to pro ty neposlušný, kteří jsou proti systému, tak je bude zavírat. Takhle jsem to pochopil já, takže si myslím, že ten rozsudek vůči Patrikovi jsem očekával a byl jsem pevně přesvědčený, že bude zase horší, zase mu to bude narůstat navíc. To je všechno. Děkujeme, díky, naschle. No, takže my to, přátelé, asi dneska ukončíme. Bude teda odvolání, jak... Řekl to slušně. Jo. Takže zase bude další. Že si myslím, že pan Rakušan je to pro výstrahu, nikdo se ho nepomlouval. Můj názor ještě snad říct může, no jestli ne. Vlastně nemůžeš, no nic. Toto tady kecám za píčoviny, ty vole. No a Tome, ty vlastně teď co teda budeš dělat? Ty teda budeš čekat... Jak to, Norbert to řekne. Roberte, co teda... Ještě podáme samozřejmě dovolání k nejvyššímu soudu a... To je ta věc Patrika. Ne, to ta věc Tomášova a tady v tom odvolání k městskému soudu a případně to dotáhneme až k ústavnímu soudu a evropskému soudu ve Štrasburku. Protože tuto je i proti mezinárodnímu právu, tady ještě Československo uzavřelo různý mezinárodní smlouvy o lidských právech, které jsou dodnes platné, dodnes jsou součástí ústavního pořádku a oni je tu porušujou. Tady prostě, jak jsem říkal, bylo porušené právo na obhajobu, že provedli jenom důkazy obžaloby a ne důkazy naše, třeba výslech Zítka, Malýho a Peterkový, který tam byli s nima. A takže k tomu měli co říct a bylo porušeno právo na veřejnost řízení, že to dali do tak malý jednací síně, aby se nám nevešla veřejnost. Hmm. No a co se týká teda tady Tomášova rozsudku na těch 5,5 let, tam teda se čeká na to dovolání. Jo, podáme samozřejmě dovolání nejvyššímu soudu. Jako ten rozsudek je zcela zjevně nespravedlivý, protože tady se nejedná o žádný terorismus, tady přece terorismus je, jednak je to, se to bere podle různých mezinárodně uznávaných definic jako útok na civilní cíle a ne jako pokus, tu to byl spíš pokus o státní převrat do parlamentu a jednak teroristi jednají v utajení. Ještě nikdy se nestalo, aby terorista vyzýval veřejnost k účasti na teroristickém útoku, to by byl první takový případ na světě. Ale to soudům nevadí. No ale jak tady může dojít ke státnímu převratu, když nejsme v právním státě? No... A hlavně důležitá věc je ta, že by se opravdu jako měl asi nějak rozlišovat fyzický trestný čin a slovní, jako to je. No. Nějaký, i když to může být sebe agresivnější, myslím si, že i podle toho mezinárodního práva oni asi to se toho celkem zastávají, ne? Norberte, jak to tam je? No tak jsem tam to říkal, že jsou tady různý mezinárodní smlouvy Evropská úmluva o lidských právech a mezinárodní pakt o občanských právech a další uzavřený většinou ještě za Československa, ale dodnes jsou platní, to jako přejali, to se k tím furt hlásí, že jsou platní, ale nedodržujou je. Takže jako žádný mezinárodní právo tady u nás taky neplatí. Takže to je důkaz toho, co furt tvrdíme, prosím. Ale Norberte, ještě jenom jsem někde slyšel ty nějaké dohody, jo, mezi námi, no. Přelišky komunisti, takže jsou nějaké sociální práva, takže v té dohodách je, že ty takže ty teď věcí, máš dovolenou no, vlastně, no, se nás říct. No, čekám, až přijde rozsudek, že jo, a pak by tě mělo přijít doporučení vlastně nástupu výkonu, ale kam určí oni, to nevím, že jo. Ale většinou se to dělá podle místa bydliště, tak si myslím, že nejpravděpodobněji by to budou Bory Plzni. Ale to nevím, to je na nich, to záleží na mě.
Takže přátelé, Raptor TV se s váma loučí a děkujeme, že nás sledujete. Tome, poslední slovo. Přeju vám, ať se máte krásně a na příštím soudu přijďte, no, co nejvíc lidí. To je takový největší přání, který bychom si, nebo teďka hlavně Patrik by si zasloužil aspoň přijde ho podpořit, aby viděl, že má za sebou tu podporu, která na něj koukala v mnoha tisícových počtech. No. Tak jako, chtělo by to trošku z té virtuální podpory přijít do té fyzické, no, ale to říkáme pořád. Jo. To říkáme pořád. No, to je všechno. No. Tak jdeme někam to rozebrat a...